Je to z amerického turistického průvodce, to znamená Američan, který chce do Čech, tak si případně sežene zrovna tohle průvodce a tam se píše: Česko je nepatrná země ležící na kontinentu Evropa. Je to významný člen světového společenství, i když ne tak významný, jak si myslí. Hraničí s Německem, Rakouskem a pak ještě s jinými státy, které nejsou důležité a kde se špatně nakupuje. Máte Evropu v kostce. Historie. Česko je velmi stará země s mnoha poklady, jako je Karlův most, Karlovo náměstí, Karlovy Vary a Karlštejn. Na západní civilizaci se podílí pivem a hokejem, i když si o sobě myslí, že jsou moderní národ, téměř nepoužívají klimatizaci. Američan tam těžko narazí na slušnou mexickou kuchyni. K neustálému roztrpčení amerických návštěvníků mluví místní obyvatelé česky, i když je tam mnoho lidí, kteří promluví anglicky, jestliže z toho budou něco mít. Lidé. Česko má jen tolik obyvatel jako 3 obvody New Yorku. City, Harlem a Brooklyn. Přesto je strašlivě přelidněné. Minimálně každých 7 mil tam potkáte vesnici. Z 10 milionů lidí jich 9,5 milionu pije nebo kouří. Všichni Češi řídí auta jako šílenci, jsou posedlí sexem a nemají ponětí o disciplíně. Většina věřících Čechů jsou křesťané, i když byste to podle jejich chování neřekli. V Česku je mnoho komunistů. Bezpečnost. Všeobecně se Česko považuje za bezpečnou zemi, návštěvníci si ale musí být vědomi toho, že čas od času Česko někdo přepadne nebo obsadí. V závorce Němci nebo Rusové. Češi tradičně kapitulují bez průtahů. Nejznámějšími Čechy byli Internacionál Dubček, Koudeš, závorka tenis, teda Kodeš, Hašek, závorka hokej a Hejvel, závorka prezident.